Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Mhm. Dámy a pánové, mým druhým hostem je herečka, zpěvačka a stepaška Kateřina Marie Fialová! Koronavirus. Koronavirus. Zdravím, Květo. Na to, že už jste umřela v roce 2017, vypadáš fantasticky. Děkuju moc krát. Já jsem nemůžu uvěřit, co dneska dovede medicína. Máme tady fotku, prosím vás. Bože. Květo teda? To jsi, ty jsi plnej. Měla jsi Květu ráda jako? Ano. Už dokvetla, ale. Už... tak, dobře. Ty jsi úžasná herečka. Kateřino. Ty jsi mě někdy viděl? No, neviděl, k tomu se ale dostaneme. OK, tak, děkuju. Pocházíš z Pardubic, z města Perníku a Sentexu. Máš výbušnou povahu? Mám lehce výbušnou povahu. Fakt? Hodně, hodně, no. Takže máš to ADHD? Ano, bohužel, ano. Já mám ultra HD, podívej se, jak jsem z detailu hezký. Ty jsi ultra HDHD? Kvůli tomu jsi začala stepovat? Spíš, aby měli ode mě doma klid a pokoj, tak ten step asi bylo to nejlepší pro mě, dá se říct. A byla jsi v tom dobrá, v tom štepu? V tom štepu jsem byla výborná. Jo, a vyhrála jsi nějaký ocenění? Já jsem vyhrála, vyhrála. A co jsi vyhrála všechno? Dělej, pochlup se. Já nechci dělat tuhleto. Dobře, budu... dámy a pánové, zatleskejte několikanásobný mistryní světa ve štepu. Ve štepu, děkuju. Hele, ty jsi stepovala i s Jirkou Popcornem na jeho 170, že jo? Ano, ano. Máme tady nějakou fotku? Ty brďo. To není. To je strašně blbý. Ale... Jste do dneška přátelé? On se ke všem chová s úctou a s nějakou jako, s nějakým respektem, takže Ježíš Maria, on je jako úžasný a mám ho ráda, ale tohle to je teda strašný, prostě dej to pryč. Už se na to nejde koukat. Já umím taky skvěle štepovat. Ty umíš skvěle štepovat? Ano, i když nemám nohy, tak jsem jeden z nejlepších šteperů v republice. Chceš a jak to teda děláš? No já ti to, chceš to předvíst? Chceš to, já to chci předvíst. Čau, já jsem Zoro. Zoro Delfín. Zoro Delfín, ahoj. Víš, já jsem chtěl po nich malý klobouček na moji malou hlavu, ale tady na Prima Cool jsou rasisti a pořídili mi tohle. Aspoň s váma ladím. Tak, jsi připravená na moje číslo? Ježišmarja. To vám od babiše, motýle. Ježišmarja. Tak. Tak pojď. Jdu na to. Wow. Díky, díky, ano, díky, moje nejlepší performance. Wow. Ty jsi vystudovala JAMU? Ano, studovala jsem v Brně. A nemáš ano. toho posttrauma o brněnský syndrom? Dostala jsi obrnu, proto jsi přestala závodně štepovat? Ty jsi blbou. Ne, já jsem prostě chtěla studovat v Brně, protože Brno je hezký. Ať si každý říká, co? Ne, nenos ten kýbl, nenos ten kýbl. Tak hlavně neříkej, že Brno je hezký. Je to hezký, je to dobré město. Je. Ale v Brně už nehraješ, takže se ti tam zase tak nelíbilo, co? No, nelíbilo. Já jsem chtěla změnu. Chtěla jsem změnu, takže jsem šla do Prahy. Podle mě by si měla odjet do Hollywoodu, protože jsi strašně podobná jedný nádherný hollywoodský herečce. Nevím, jak se sice jmenuje, ale rozhodně vím, že hraje Wonder Woman. Či vole. Jo, Gal Gadot. Tak se aspoň za tvář jako ona dělej. Já nevím, jak se tváří. To my je tam jako... máme dokonce, my jsme tam dali tvoji hlavu, můžete tam dát další fotografii. Ne, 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 prosím to ne, to bude vypadat hrozně. Ne, podle... Ježíši Kriste! Režie, co to je? To není ona. Máme tam jinou fotku? Jediný rozdíl podle mě je v nose. Jediný rozdíl je v nose? No, ty máš trošku jako... Špičatější. No, trošku jako větší nos. Spíš tvé nosy vypadá jako turbíny Boeingu 747. Já to vím! To ne, ale to vůbec není, víte, já to vím. Já to prostě vím. A hlavně, když se naštvu, tak já potom vypadám jak bůvol nebo bík, nebo já nevím co. No, vypadáš jak Nostradamus. Ty seš... Tá! Taky teďka hraješ přece v novém seriálu na Primě, je to tak?
Mm-hmm. Jak se to jmenuje? Hvězdy nad hlavou. Hvězdy nad hlavou. A s kým tam hraješ? Hraju tam s Tereskou Kostkovou, potom tam hraju s Romanem Vojtkem. S Romanem Vojtkem! A je. Hrálo se ti s ním dobře? Velmi dobře jsem s ním hrála. A vy tam spolu něco máte v tom seriálu? Proč se ptáš? Jen tak, jestli to je tvůj sugar daddy. Sugar daddy? Sugar daddy, no. Je. Fakt? Vlastně? V tom seriálu, ano, je to můj muž, který ho si vyberu. Je to tak. My tu máme nějakou ukázku z toho seriálu, jo? Akorát jsem teda dost překvapený, že máš hodně silně vyvinutý smysl pro černý humor, protože tam nějakým záhadným způsobem zmiňuješ hollywoodský film Titanic, který natočil Cameron, a mně to teda nepřijde úplně vhodný. Počkej. Jako v Titanicu, ne? To jako vážně přirovnáváš sex s Vojtkem s tragédií Titanicu? To je tak tragický? Ty nedělej blbýho. Ty moc dobře víš, že v Titanicu je ta scéna. To je ta přesná. Jak si s ním umřou, myslíš? Ne, jak tam jsteš v tom kočáru? On jí kreslil nahatou, taky tě Vojtek kreslil nahatou. Jako fakt? Já nevím, to asi nemám prozrazovat. Ale můžeš to už, můžeš prozradit, co budeš tím? Ne, nemůžu. Teda, dobře. Já jsem tě nahatou viděl v tom seriálu trošku. Neviděl. Ne? Ne, dobře. Viděl. Jediný, co mě vadí, že tam ohrožuješ koně. Já ohrožuju koně? No, muž od Sněžní řeky vám tam půjčil takový krásný koníky a jim se něco stalo. Pusťte tu scénu. Tohle dělá tvoje nahý tělo se zvířaty? Já za to nemůžu. Mně se tam hrozně líbil ten tvůj zadeček. Mám radost, že jsi ho nechala zmenšit. To jsi dobře udělala. Jo. Ty jsi ho nenechala zmenšit? Zadeček? No. Ne, zadeček jsem vyběhala. Vyběhala? A co jsi nechala zmenšit? Já jsem si nechala zmenšit, já vím, na co narážíš. Jikry? Jikry jsem si nechala zmenšit. No oni jsou tam vidět taky, my jsme ten frame stopli, můžete ho pustit? Ne, nic tam takového není. Neboj se. Vidu. A máš doma domácího mazlíčka? Mám psa. Tak před ním nechoď nahatá, jo? Pozdě. Tak a před Vojtkem taky neradši, to je taky pěkný zvíře, co kdyby se splašil? Budeš tak laskavá a půjdeš ke kolu neštěstí a zatočíš si kolo neštěstí? Dobře, budu tak hodná. Dámy a pánové, tohle byla úžasná Kateřina Marie Fialová! Kateřino, zvol si to číslo 1 až 24. Takže dejme tomu, že třeba 22. 22, když padne 22, merž, když nepadne, uděláš to, co řeknu já a Delfín. Jdeme na to, teď! Super ninja tanec. Neho, tancuj ninja tanec. Super ninja tanec. Ježiši. Dvojka, prosím. Hele. Jo, je to tam. Já jsem fakt dobrá. Yes. Děkuju. Ty krásno. Tady máš odměnu. Děkuju. A jelikož jsi vyhrála, tak točíš ještě jednou. Dámy a pánové, potřes. Tak dejme tomu třeba 12. Dobře, zatoč právě teď. Míš za tanec, Beho, co čumíš? Ty krávo, teda. Ne, je to 15. Ty krávo, je to 15. Takže bohužel si prohrála. A jelikož si prohrála, musíš udělat to. To řekne Adolfín. Takže teď si se mnou zahraješ scénku jako Wonder Woman a budeš bojovat proti kosmickým bytostem.